Dneska ti ukážu, jak uplácat z prdu kuličku. Budeme vařit ze zbytků. V hlavní roli budou včerejší brambory, k tomu kousek tremského cigára, 1 cibule, 1 česnek, kousek rozmarínu, paprika ze zahrádky a 1 vajíčko. Do pánve vkydni kousek sádla z prasete, nech ho rozehřát a přisype brambory. Lehce je osol a začni opékat. Do pánve to sázíš podle toho, jak dlouho ta ingredience potřebuje opékat. Takže na zlátnoucí brambory šejdem šmiklí cigárko. Když začíná být opálený, přihodíš cibuli. S tou proběhne 2 až 3 minuty šolichačka a přihodíš nakrájenou papriku. A volným tempíčkem pokračuješ. Na hrubo seklej rozmarín, ten během chvíle ucítíš až v rypáku. A nepřilnavku žádnej tuk, 1 vajíčko, 2 žloutky. Do pánve 1 stroužek česneku nakrájený na plátky a poslední minutka. Teď to všechno nasázej na talíř a nahoru na trůn posaď ty vaječný dvojčata. Jestli máš doma vajíčka malý, klidně si udělej 2. Čerstvě mletej pepř je povinnost a trošku jarní cibulky pro fresh efekt v hubě. A na závěr nasrat lidi, co nemají rádi rozkrojený žloutky. Je to za necelý 3 pětky, tak čau.